Já jsem nervózní z Ruska i z Číny a když mi dáte prostor, tak to zkusím vysvětlit, protože dle mého názoru se těmto velmocem daří nás oslabovat tím, že nás rozdělují. Ať se to týká Koněva, ať se to týká Tajvanu, ať se to týká přístupu například ke koronavirové krizi a pokud národ je oslabován pokud se lidé hádají mezi sebou, tak potom jsou snadným soustem pro to, aby někdo jiný je ovlivňoval a aby oni dělali, co ty velmoci chtějí. A z toho jsem velmi nervózní a myslím si, že bychom si že nejvyšší čas, abychom si to uvědomili a začali se v některých věcech více domlouvat a uvědomili se, že ta naše ochrana, ochrana té svobody a demokracie, která je to nejdražší a co máme, že je cenější než to, jestli se dohadujeme o té či oné věci a jestli někde stojí nebo nestojí nějaká socha.